Takže jaký to bylo proti učitelce hrát na téhle velké scéně? Tak byla to určitě obrovská zkušenost pro mě, ale na druhou stranu jsme si řekli, že budeme hrát uvolněně, že do toho zápasu dáme všechno a povedlo se. Nebylo tam až moc respektu z vaší strany, protože zdálo se, že kdykoliv jste měla míč, ona si před vás stoupla, takže jste přes ní nešla ani jednou možná, i když asi už byste měla být rychlejší, předpokládám, při jejich 37. Tak to asi jo, nevím jestli respekt, ale určitě ten respekt tam je, to se nedá říct, že ne, ale já jsem si řekla, že musím dobře organizovat hru a to se doufám jako povedlo, když jsem tam měla nějaké dobré ztráty, ale je super, že jsme vyhráli. Pomohlo třeba i v obraně, že jste věděla, co kdy, kde bude dělat, nebo pomáhalo to v některých momentech aspoň trochu? Tak pomáhalo, ale tak obrana je po 5 hráčkách, takže si myslím, že jsme si konečně dobře pomáhali. Makali jsme v té obraně, jak jsme mohli, nechali jsme Španělky nedat ani 60 bodů, si myslím, což je úplně super, takže jsem ráda za to. No zdálo se, že jste dneska vůbec nejlíp protovali a makali ve obraně asi, jo? No určitě je to bohužel škoda, protože proti těm Maďarskám jsme bohužel dobře nerotovali v té obraně, dostávali jsme strašně moc jednoduchých trojek a dneska to myslím, že bylo i tím, že už to bylo uvolněnější, že jsme si prostě řekli, že do toho půjdeme maximálně naplno a řekli jsme si, že to je i pro fanoušky, aby jsme předvedli, že umíme hrát basket a že se můžeme postavit i těm nejlepším. Dnes taky se zdálo, že jste konečně věděli, jak dopravovat míče na kiju. Líp nebo opakovaně řekněme. Určitě, ale tak tady je to těžký, protože každý ví, že my ty balony na ní svěřovat budeme, takže všichni se na ní připraví. A když jsme to tam na ní hodili, tak tam byly 2-3 hráčky, takže to bylo hrozně těžký. Je pravda, že ten první zápas my ji hledali, si myslím, až moc. A pak ostatní byli překvapení, když dostali balon. Takže dneska jsme si to hrozně hezky půjčovali, rozhazovali a v tom to bylo. Kolikrát vypadávaly míče s rukou, byly ruce dneska hodně vlhký z toho vedra tady? Tak bylo tady dneska asi největší vedro, ale nevím, nevypadaly, možná to bylo ke konci nervozity, už jsme prostě mohli vyhrát a všichni jsme si to uvědomovali, že prostě můžeme udělat super výsledek dneska. Co jste si říkali při těch posledních timeoutech, co jste si říkala vy sama, teda, že jaká škoda by to bylo dneska nedotáhnout, když to tak skvěle rozjet? Tak nejdřív jsme si ukázali jeden signál, který poprvé vyšel, což bylo super. Poté nás faulovali, potom jsme ho zahráli znova, oni to přebrali, takže bylo hrozně těžké to na někoho vyhodit. Možná jsem to měla podržet v autě, nevím, ale nakonec to dobře dopadlo a nechali jsme se ofaulovat a už jsme to dohráli. Já nevím, kdo měl ten výhoz, z kterého byla ta ztráta, který zachránila další skvělým ziskem Karolína, která tím možná korunovala svůj skvělý zápas, asi nejlepší v reprezentaci zatím. Jo, tak já jsem určitě ráda, že vlastně v každém zápase se dařilo někomu jinému. Dneska jsme se konečně všichni sklidnili, dávali jsme i střely z dálky, což bylo hrozně důležité, protože předtím jsme měli špatnou úspěšnost jak za 3, tak za 2, takže jsem ráda, že se Kaje dneska dařilo. A osobně i vám teda, co dá takovýhle zápas, přestože už za rozhodnutýho stavu mistrovství, ale co dá takovýhle zápas, asi možná jako proti největším soupeři, co jste na této úrovni zatím hrála? Tak pro mě asi největší zkušenost, je to krásný tady hrát před tolika fanečkama, když vás ženou dopředu. Takže pro mě asi nejhezčí zážitek tady z toho turnaje, že nás hnali a vyhráli jsme a aspoň takhle, že jsme to mohli zakončit. A což asi už někdy větší hluk, než při tom, když to hecovali ještě na kostce tím hlukoměrem? Asi ne, asi můžu říct, že mi šel mráz po zádech ke konci.